Zdar lidi, my dneska tady budeme prozkoumávat takový strašidelný barák. Tam jsou prostě už opuštěný 150 let, ještě za druhé světové války. Tam byli vojáci ukrytí a tak, jsou tam různý bunkry. Našly se tam i kousky zbraní a jsou tam možná ještě rozmístěný miny. A jsou tam ještě, uvidíte v dalších dílech. Ok, takže my s Pepou teďka jdeme do toho baráku. Tam už byste někde měli vidět střechu, to je jedno. Zdar lidi. Hej, ale slyšeli jsme tam i nějaký zvuky prasat. Takže je možné, oni jsou tady ještě slepice. Tak to nebude, to je takových, tak jakože ty slepice můžou si najít jídlo. Tak takových třeba 5 let by mohly přežít. Hej. Okay, takže my se dám podívat na první místnost, jsou tady sice i husy, což je megálně divný, ale je to kámo jakože fakt opuštěný. Takže můžete vidět. Jdem se podívat někam? Co dělají ty husy? Hej. Ok lidi, takže my teďka půjdeme semka nahoru na půdu. Jdeme se tam podívat. Tam je. Podej mi telefon. Ok. Tak jdeme se tam podívat. Teďka to vylezeme. Tak. Hej a bacha, kámo, můžou tady být umístěný miny. Že jo? Ok, jdeme. Jau to. Tam starý kola tady jsou. Ty vole, lidi, vidíte svíčku? Pojď sem. Co to tady je? Kde vidět, tak se tady určitě nějaký zbraně vyráběly. To vypadá na nějaký stroje zemědělský. Jo. Co to je? Hej. Hej, tady jsou ještě nějaký zdravotní. Koukej. No právě. Ty vole, jsou ještě nějaký léky. Tady jsou popelník. No ale jak kdyby. Jdeme. Co to je? By se ještě dalo použít. A ta svíčka. Už bylo to fakt taková normálně. Krámu. Tady mají nějaký krámy, ty lidi. Co by měl ještě semka? Ta svíčka je světlová. Fuj. Jdem. Tady mají nějaký krámy, rozbitý sklo. Co to tady je? Dítky. Neboj se tolik. Jestli ty čo, hej, pojďte. Jdem, pojďte. Musíme to jít prozkoumat. Tak můžeme. Tady jsou přesílka normálně pro děti. Ty vole. Takže se vyvolávají antity. Pokud najdeš nějakou houpačku, tak prostě rozhoupaš. A nějaký dítě si na to možná sedne. Nech to. No co to nehoupaš, pravda? No tady do místnosti, tady jsou nějaký krámy. Ale jsou tady skoro docela jakože nový. Že jo, to je jasně někdo bydlel. Nějaký pokoj. Tím se tady zabijeli lidi. Jdem nahoru, tam možná bude něco starého. Hej. Cigarety. Jdem. Ty jsou taky. Ty vole. Kučárky tady jsou. To je úplně všechno. Křídly. Tak jdeme lidi. Jdeme nahoru. Dalitel a pejska. Ale... Ok lidi, někdo nám volal, sorry, museli jsme to nějak prostě udělat. Nebudu to stříhat, ale prostě
Hej, něco jsem slyšel. Tady důkaz, že tady fakt něco bylo. Bačkorka malá. OK, telefon. Můžeš. Já. Tady něco vidíme nějaký. Tady je starý kolo. Ty vole, docela dost starý, asi 1000 let. Tady kočárek docela starý. Se bojím, jestli... Ty vole, co to je za mašinu? To vypadá jako nějaká vodní. Takže jo, tady jsou ještě... Tady ještě svíčka. Kom ti to spadlo, ty? Vole, ani nevím. A co je tady to? Někam. Co to do? A víš, co si myslím, že to je? To je něco na To plyn. jsou takový ty boilery, víš co boiler, ne? Jo. Takový si čistí ty vody. Tam dole už jsme byli. Jsme ho kouzovali. Teď tady vypadá něco, že je zatím. Ty vole. Dostaneme se tam. Jsme tady. Tady vypadá, že je nějaká sláma. Je to tady docela dost. Hej, Ty vole, tady je díra, hlavně jak tam spadnem. hej, víš, že na to byla docela jako, že jsi mohl objasnit. Hej, kdyby to vyšlo tady takhle. No právě. Se takhle. Oh shit. Tady nevíme, co je. Co auta? Ty vole, tady jde co je. Ty vole, to je docela hodně velká výška, nechtěl bych spát. To je nějaká trubka. Nevíme, kam vede. Ty vole. Hej, Tam je nějaký ještě jsme vozík. mohli tam nahoru. Můžeme to tam pak prozkoumat. Tam vypadá, že je nějaká díra. Ty vole. Hej, to se tady bude propadlo. Ty vole, to se vole. kejve. Jdem, pojď. Kam jdeme? Nehoupalo se to lano předtím. Koupalo. Tak jdem. Hej, jde to tady s Martou? Jako, ne, tady nejdem. Hej, ale co je tam dole? Já nevím, tam jsou nějaký starý krámy. Čtyřkolka. Vypadá. To jdeme. Nějaký starý krámy tam jsou. Jdem se na jednu Hej, počkej, zoupni se. Hej, lidi myslíte, že to bude držet? Tady ta střecha už je docela takových 100 let stará, takže je možná, že by Zkus se to. mohla rozpadnout. Počkej. Lidi, jdem na to. Tady to stojí život. To je idiot. Já jdu taky. Tak pojď. Ty já se bojím, jestli to ne... Hej, slyšel jsi to? Jdem na to. Já jdu na druhou stranu teda. Jdem se ještě kouknout, ne? Ty vole, hej. Tady to video už točím 8 minut. Ale jako mohli bychom najít nějakou součástku, ty vole. Se zbraněma. Hej. Jo, dobrý, to je igelitka nějaká. Hej, ale jsou tady všude vajíčka. WTF. Tam byla i slepice. Ty vole, co se nestalo, vůbec jsem s ničím nehodil. Hej, ale tam jsou sáně, hej, Pepo, pojď sem. What the fuck? Co to do prdele je? Ty koustí, poznám. Co to do piči, toto je? To je do zbraní. To už se ani nevyrábí, ne, toto? To snad ne. Nějaký žárovky vypadá. Třeba tady je děura. Ty děle, že se nepropadnem. Co je tady v těch dveřích? To nejde otevřít. A jo, hej. Nejde. Lidi, ty dveře se nám nepodařily otevřít. Tak jdem dolů. A ještě tady je kolo, kámo, starý, hej. Nejdeme
Hej lidi, a tady to video, když chcete další prozkoumávání, tak Tádek dá to, dejte takových kolem 50 lajků, ty vole, a Tádek bude, ty vole, další série prozkoumávání. Hej. Někdo tady hrál asi golf, nebo jak se tomu říká. A odbírejte mě na kanále, Nečuba odbírej a prostě pak si natočíme další sérku. Hej, jdem se ještě podívat tam dozadu. Hej. Musíme to tady ještě rozkoubat. Hej vole, máme legální chcání třeba. Lidi, něco jsme našli. Nějakou lahvičku. Nevím, co to je. No, to tady zahodím. Nějaký starý kyjámy a jdem dolů. Tak zdarte. Zdar.